jednou mě přítel Larry požádal, jestli bych se mu nepodíval na desky do jeho stroje IBC 9000. Návrh jsem okamžitě a velmi ochotně přijal. Můj stroj totiž tou dobou už celkem slušně šlapal, tak proč nepomoct kamarádovi, dokavať tu problematiku mám živě v paměti. A skutečně asi za 3 týdny přišel z Ameriky obrovský balík a v něm bylo víc jak 70 karet do stroje IBC 9000. Larryho karty jsem označil proužkem bílé samolepky a začal s postupnou opravou. Zvolil jsem metodu, která mi měla ušetřit co nejvíc času, takže nejdřív jsem rovnou vyměnil několik desítek 741 jedniček operáku. Následně, aniž bych ještě cokoliv měřil nebo zapínal, jsem vyměnil několik desítek tranzistorů NPN 2N3563 a v posledním kroku první fáze opravy bylo potřeba prohnat všechny TTL obvody testerem. A ještě bych zapomněl na kompletní náhradu vyhnilých analogových spínačů AM0134, které jsem byl nucen nahradit moderní součástkou. Pak už přišlo na řadu zkoušení karet ve stroji, takže zase několik desítek dalších součástek blbých nebo podezřelých bylo vyměněno. No a netrvalo to celé ani měsíc a stroj s Larryho kartami šlapal jako za mlada. Nadšeně jsem tento výsledek svého úsilí oznámil šťastnému majiteli z provozněných karet. Ten byl samozřejmě velmi rád, ale hned mi řekl, že by na mě měl ještě jednu prosbu, jenom takovou drobnost. A o co tedy šlo? Objevilo se větší množství pásků, které byly nahrány na stroj IBC 9000, ovšem v normě NTSC 60 Hz a rychlostí 4 palce za vteřinu. Čili jinými slovy, přesně pravý opak toho, co dovedou naše stroje. Správně by to mělo proběhnout tak, že si napíšeme do IBC a ta nám pošle 15 karet, na kterých bude místo 625 napsáno 525. To ale už nestihnem, leda bychom se vrátili o 45 let zpátky. Už jsem se chystal Larrymu odpovědět, že takovouhle konverzi zkrátka není možné provést. Není to v lidských silách. Nedalo mi to a podíval jsem se do knížek a našel jsem tam několik informací, které mě zaujaly. Ze specifikace formátů totiž vyplynula jedna velmi zajímavá věc. Bubínek se otáčí stejnou rychlostí jak v 50 Hz systému, tak v 60 Hz systému. Z toho tedy vyplývá závěr, že u 625 řádkové normy se jeden televizní plusnímek složí z 6 šikmých stop, zatímco u americké 525 řádkové normy je plusnímek složen pouze z 5 šikmých stop. A tu mi bleskla hlavou úžasná myšlenka, že když dám stroji správnou americkou referenci a nebudu ho nutit do žádné vazby, nechám ho běžet v tachomódu, vezmu multinormový monitor a dám do něj výstup přímo z demodulátoru, tak obdržím stabilní obraz. Úvaha samu sebou naivní až zcela pitomá, ale to je moje charakterová vada hledat spíš, proč by to šlo, než proč to nepůjde. Takže jsem narazil na to, že hned první karta zpracovávající referenci a další navazující karty, které vytvářejí jaksi impulzy a synchronizaci pro celý stroj, naprosto s 60 Hz odmítly pracovat. Naštěstí je v dokumentaci schéma jak 50, tak 60 Hz verze karet, takže jsem udělal porovnání a začal s jejich modifikací. První karta se nechala přemluvit celkem snadno, tam jsem vyhodil celou sekci děličů a hradel a odstraněnou sekci jsem nahradil víceúčelovým programovatelným děličem AtMeltiny, který jako zdroj hodin měl právě výstup z VCO oscilátoru. Takhle vypadá první karta, která je modifikovaná pro americkou normu.
U další navazující karty mě nenapadlo nic lepšího, než k ní přidělat takový drobný přílepek s pár obvody. No. Nevypadá to moc hezky, ale za to to tam špatně pasuje. Nejdou zavřít dvířka stroje. Aby bylo ještě hůř, tak třetí, poslední kartu procesingu reference bylo nutno pro jistotu udělat celou znova. Naštěstí se našly fotografie 525 verze a ve spolupráci s tištěnými podklady už šel nakreslit plošňák. Osadit a oživit tento testovací prototyp karty už potom bylo potěšení. Modifikované karty procesoru vstupní reference už jsem měl oživené a snad i rozchozené a netrpělivě jsem čekal, až mi přijde testovací pásek z Ameriky. A pásek skutečně dorazil. Než se mi podařilo na monitoru vyloudit, jakž takž stabilní obraz, vyžadovalo to ještě nečekaně mnoho úsilí, ale nakonec se to povedlo. Samozřejmě, podle předpokladů v této fázi hraje přístroj pouze v tachomódu, to znamená, že nedbá na jakoukoliv vazbu. To sebou nese tu nepříjemnost, že není možné použít navazující zpracování signálu, jako je korektor časové chyby, který je pro barevný playback nezbytný. Teď musím uvést na pravou míru jednu důležitou věc. Jak je obtížné modifikovat servosystém, aby hrál v jiné normě, tak je nemožné modifikovat korektor časové chyby tak, aby hrál místo palu NTSC. To se nezvládne. To se rozhodně nezvládne, proto jsme s Larrym vymysleli jiné řešení, a sice, že mi pošle už modernější korektor časové chyby pro americkou normu. Mocný tuberák právě dorazil. Při bližším ohledání je to, co najdeme v AVR 2 i v AVR 3. Tady je to jenom v přenosný bedně. Tohle je právě ta dodělaná úprava od Merlinu. Je to přepínač v provozu, jestli quadruplex nebo C-čko. Blbé je, že IVC 9000 se svým šikmým segmentovaným záznamem není ani jedno z toho, ale snad to tam půjde nějak naroubovat. Řekl bych, že má blíž k tomu quadruplexu. Po určité době experimentování už je tady jakýsi takýsi výsledek. Je tady stabilní obraz, kterému ovšem vypadávají barvy a jdou přes něj podivné šmrnci. No, vlastně by se to dalo označit slovem zklamání. Ty poruchy, ty rušivé artefakty v obraze působí dojmem, jako by to chtělo dotáhnout tracking, jako by byl tracking nesprávně nastavený a chtělo by o to jako trošičku, jo, posunout někam. Ale na obě strany už je to jenom horší. Takže v čem je problém? Jak z toho ven? Chyba v propojení stroje s korektorem? Ne, to nebude ono. Naopak, právě začínám tušit, kde bude zakopaný pes. Potíž bude v rychlosti posuvu pásku. Standardní rychlost je totiž 8 palců za vteřinu, zatímco tyto archivní nahrávky běží poloviční rychlostí, 4 palce za vteřinu. Díky tomu se na tuto jednu cívku vejdou 4 hodiny záznamu, což je neuvěřitelná věc v porovnání s quadruplexem. Myslím, že už jsem to udělal napínavý dost. Zkrátka jde o to, že hlavy, které jsou na tomto stroji, jsou na standardní rychlost 8 palců za vteřinu, mají šířku asi 150 mikrometrů, teda šířku stopy, ale jakmile pásek běží pomalejc, tak hlavy čtou jednak svoji správnou stopu, ale na krajích už čtou i stopy sousední. Takže vznikají interference se sousedními stopami a výsledek je takovýhle dojem mistrackingu. No a je to k ničemu. Je to nepoužitelné. Tyto hlavy jsou příliš široké pro
playbackování záznamu o rychlosti 4 palce za vteřinu. Hurá, sláva! Moje oblíbená činnost, experimentování s hlavičkama, právě začíná. Ale na druhou stranu, jenom úplný blázen by rozvrtal jediný funkční bubínek, který existuje, a něco s ním se pokoušel dělat. Poloha hlaviček je přesně nastavená z fabriky, je to přilepený a nedá se s tím hejbat. Vylámat držáčky s hlavičkami ven šlo až nečekaně hladce. Vlastně jsem zničil jenom jednu. Za to může to lepidlo. Sice už je starý, skřehlý a nedrží, ale přesto těma kombinačkama, když to povolí, tak to prostě člověk neudrží. Rozhodl jsem se, že na začátek budu hledat náhradu těch původních hlav, těch 6mm 150 mikrometrů pro rychlost 8 palců za vteřinu. Co se nabízí? Kvadruplexní hlavy ne, ty mají 10, ty jsou moc široké, ale z C-čkových strojů jednopalcových ty mají přesně stejnou šířku, 6 mm, takže ty by se mohly hodit. Osvědčené dummy hlavy z bubínků BVH už bohužel nejsou, protože všechny zásoby po Vráťovi už jsem zpracoval a to, co mi zbylo, tak to nestálo za řeč. Ale zkusil jsem to s tím a bohužel výsledky nebyly dobré. Buď to nehrálo vůbec, anebo to nevkusně praporkovalo. Takže tenhle osvědčený způsob jsem musel opustit. Pak tady byla hlava, kterou mi přinesl můj syn, když viděl, jak se nad tím trápím. Bohužel jsem ho musel zklamat, ani tato hlava nedávala dobré výsledky. Zbývala už jen poslední možnost. Využít a nějak přizpůsobit hlavičky z jednopalcových Ampexů z VPR. V minulosti jsem to už párkrát zkoušel, ale vždycky to skončilo neúspěchem. Jelikož je to teďka jediná možnost, tak se na to znova podívám. Hlavička je vlastně v takovém pěkném držáčku, je to na hliníkové podložce, je to nalepeno. Neštěstí je, že svod drátky jsou spleteny a přilepeny právě na jaksi podložku hliníkovou. A jak to z toho dostat? No to není možné, aniž by se to nespřetrhalo. No, ale zkusil jsem to a zjistil jsem, že když se to opravdu dělá pomalinku, pod mikroskopem, tak se ty drátky skutečně dají opatrně rozpléct a uvolnit, aniž by se zpřetrhaly. Nakonec se mi skutečně podařilo bubínek zrepasovat díky starým odjetým hlavám z jednopalcových Ampexů. Tím jsem se ale dostal tam, kde jsem byl. Na rychlost 8 palců za vteřinu. Pro poloviční rychlost ale potřebuji poloviční šířku stopy, takže hlavičku s poloviční šířkou a napadlo mě, jestli by se nehodily hlavičky z U-matiku. Formát U-matik standard, nebo nejedno jaký, prostě U-matik, používá šířku stopy okolo 90 mikrometrů a to je hodnota, která by byla zcela ideální. To zní moc hezky, ale jenže objevila se další komplikace. Cívečka na U-matikovém jadírku má na sobě hodně závitů, 12, 13, 14. To je díky tomu, že U-matik nepoužívá tak vysoké kmitočty, ale pro high-band IBC, kde je potřeba skutečně reprodukovat kmitočty až do 15 megacyklů, těch závitů musí být polovina. Musel jsem opatrně odstranit původní vynutí a navinout pouze 6 nových závitů. Líčení trampot při umísťování držáku s hlavičkami na bubínek, to už si nechám pro sebe, tu slzu už zamáčknu. Naopak teď je čas podívat se na výsledek celého toho snažení. We'll be right back.
sledování ukázek znovu a znovu dávám pozor na dropouty a sem tam něco malýho zahlédnu, ale skoro to nedrop úžasný formát. To už je ale pro dnešek všecko. Děkuji za pozornost a nashledanou.